Podstata úspěchu buddhismu spočívala především v tom, že se pomocí něj podařilo ušlechtilým lidem, aby se našli, spojili se v jeden celek a vymezili se od svého polozvířecího okolí s jeho nevěděním, cynismem a citovou tupostí. Oddělili se od davu všech těch spících a neprobuzených, kteří v zisku chtivosti a hromadění majetku vidí smysl života. Probuzení buddhisté pak začali vytrvale budovat a šířit ideál citlivého a vědoucího člověka, který se dokázal ubránit zlu. Většina odmítla platit obrovskou daň za podstrčený materialistický ideál, věčné hromadění zlata a světské moci. Pochopili, čím se za tento materialistický ideál platí: celým člověkem, pošpiněním jeho vnitřních hodnot a tvrdnutím jeho srdce. Pravá podstata zla se jasně ukázala a tato věčně přítomná podzemní síla, ta temná síla védského hada Vrtry, Buddhou nazývaného Máro, lupič, byla dočasně smrtelně oslabena. Buddhisté tehdy svou myšlenkou osvobození vytvořili celosvětovou instituci, založenou na samé podstatě indoevropské filozofie a védského křesťanství. Svou vizí věčné trojice sil stvořili útočiště pro všechny, pro které zvířecí řád boje všech proti všem, krvavé lačnosti a egoistického nevědění nebyl přijatelný pro jejich životní úděl i lidské dědictví. Buddhismus však v žádném případě nevyrašil na zelené louce a nevyrostl jako něco zcela nového, ale právě naopak se zrodil z toho starého, již existujícího z védské tradice. Všechny základní ideje buddhismu pramenily z prastarých zdrojů indoevropských duchovních hodnot. Sám Buddha na několika místech ve svých proslovech opakuje, že objevil starou, zapomenutou stezku. Základním rysem buddhismu je obrana člověka, založena na ochraně jeho mysli a srdce. Inteligence Buddhy je v této tradici sloučenina rozumu a citu. Jde tu o vytvoření obrany před spodním světem forem, který se stále všechno lačně zmocňuje prostřednictvím uvědomování a neustálého poznávání. Spodní svět se potřebuje zmocňovat i ducha, protože pomocí něho žije. Proto neustále vyvíjí mohutnou agendu na sloučení člověka a hmotného světa. Služebníci temnoty se nesmírně bojí, že se lidé probudí, a kdyby se probudili jen z 1/10, jako se tehdy probudil Buddha a jeho učedníci, tak by to spodnímu světu způsobilo smrtící ránu. Buddhismus, dnes jedna z nejuznávanějších duchovních škol, je zatím spolu s antickou gnózí posledním velkým plodem na věčném stromu védského dědictví. Žádná dřívější větev védské školy, alespoň v období nám známé historie, nezaznamenala tak epochální rozšíření jako učení Buddhy Sakyamuniho. Již ve 3. století před naším letopočtem se buddhismus ujal v Kašmíru, na Ceylonu, ve střední Asii a v prvních stoletích našeho letopočtu zahájil své vítězné tažení směrem na východ i západ. Pronikl postupně do celé Číny, Koreje i Japonska. Ovládl zadní Indii i ostrovy Indonésie. Cesta na západ byla snad ještě rychlejší. Buddhistům se říkalo v Alexandrii terapeuté, což je zcela neřecké slovo vzniklé z palíského,
ceylonského názvu buddhisty, Theraputo. Syn staré školy a jako výraz pro léčení a léčitele se udrželo dodnes. Vlna Mahajánového buddhismu se rychle rozšířila po celém území Římské říše. Idea pěstování duchovních hodnot a obrana vnitřní síly a hodnot člověka proti vnějším extrémním silám světa našla velmi srozumitelný a účinný prostředek svého vyjádření v jasné lidské mysli. Toto světlo poznání nám dlouho svítilo jako slunce bez svého plagiátu a stínu, který vždy všechno zatemní. Všichni obyvatelé Aryavarty a přilehlých království, včetně všech vládců a jejich úředníků, se v té době klaněli Buddhovu učení. Stoupání po buddhistickém žebříku dharmy tvořilo hlavní náplň lidského života a země proto vzkvétala jako rozkvetlý lotos. Nikdo zde nejedl maso, nikdy nekradl, nevraždil, protože pěstovaný soucit a starost o vlastní dharmu to nedovolovali. Všude vládl Buddhův duch, mír a probuzenost ze světa zvířecích instinktů. Člověk byl šťastný, protože dobrovolně pod vlivem učení opustil prostor nevědění a bolesti. Zamiloval si lásku a citlivost. Díky tomuto učení věděl, jak má tento prostor člověka vytvářet a bránit. Karmanovaný zákon, zákon karmy a prastará védská moudrost o blahodárné moci a působnosti dobrého činu a dobrého slova byl plně chápán a přijímán miliony bytostí, protože pochopili, že přináší spásu. Každý si podle toho zákona mohl vybrat, chce-li zůstat v krajině lidství, lásky a světla poznání, nebo klesat dolů do cynismu, pragmatismu a zvířecí tuposti. Lidský dav měl v té době to štěstí, že měl dobrého učitele a řadu uznávaných příkladů, neodvážil se a ani si nepřál padat dolů do omylné jistoty a raději napodoboval zvyklosti, které byly celospolečensky vážené a oceňované. Všichni egoističtí kupčíci, kteří mají sklon se posmívat těmto idejím, nechápou, že neexistuje žádná armáda ani pevnost, která by je a jejich majetek dokázala ochránit v případě, kdyby myšlenka lidského dobra a míru, udržovaná vůlí a snažením ušlechtilých, zcela zanikla. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.